Ahojte, vítám vás u videa. Jsem si vytvořil takové děla a zeď ze stonu, kterou jsem dělal ručně. A ty děla, já vám ukážu, jak to funguje, stačí udělat jedno. Zmáčknete páčku, dej si tente a vystřelí to. Dělá se to úplně jednoduše, že dám creative, takže stačí vám na to stone, voda, redstone, jo, repeater, to musím najít, páčka a TNT. Takže uděláme to tak, že máte si tak blok a tady dáte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne, to hned vyzkoušáme, jestli to mám dobře. Když sem nalijete vodu, tak by to mělo... Jo, mám to dobře. Ještě stone slab mě chybí. Tak dáte. Tak to sem dáte TNTčka, ale tady musí být ten nekonečný zdroj, takže to musíte tak nechat. A udělat to jednoduše, že všechno to spojíte. Všechno to spojíte a teď to dáte tak a jo, repeatery 3, úplně na nejvíc to natáhnout. A teď to zavedete před, jak kdyby to 2 bloky, aby se to nestřetlo a teďka to zapojte do toho TNT. Ano, jestli se dáte páčku a už to máte hotové. Tak. To je pro dnešek vše. Já se loučím. Ahojte.